to simulantecká nehoda, závady vysouvání podvozků. Během přiblížení na letiště Kbely se nám nepovede tato závada žádným způsobem odstranit. Vyhlásíme proto nouzovou situaci, žádáme nouzovou asistenci letiště, provedeme nouzové přistání a potom nouzovém přistání vlastně dojdeme k kontrolovanému havárii letounu, k zranění osob a aktivaci záchranného systému. Bychom simulovali nevysunutí jednoho z hlavních podvozků, to znamená, že bychom jeden funkční a příďový podvozek funkční. Nacvičujeme samozřejmě postupy různý, aktivace záchranných složek letiště, ale jako piloti, že bychom nacvičovali nějaké nouzové přistání bez podvozku, to rozhodně ne. Provoz to opakuje periodicky a jinak letišní složky záchranného systému si to dělají opakovaně několikrát do roka ve spolupráci samozřejmě s posádkami letadel. Takže dneska vlastně bude cvičení letecká nehoda letounu Kasa C-295, která nouzově přistane, tam je poškození vlastně letounu a v tu chvíli vyráží vlastně vojenská hasičská jednotka na místo, tím se začne hlašení, pak evakuace, vstupy, různé věci, které jsou k tomu přidružené. A v tu chvíli vlastně se ještě aktivuje integrovaný záchranný systém, který dojíždí, přebírá velení a pokračuje vlastně ty činnosti, které jsou zpět. My musíme hasit vlastně do 3 minut, už být na stanovišti od vyhlášení určitého signálu, ať je to letecká nehoda, tíseň nebo jakákoliv jiná. Záleží na spoustu věcech, jako je třeba směr vítru, který se drží vlastně i u klasických autonehod, ale to letadlo je daleko větší, má víc pasažérů, takže to jsou vlastně velké zásahy s velkýma počtama raněných. Takže už jenom ty počty, jak automobilů, tak vody, tak vlastně i těch hasičů jsou daleko jiný, jsou daleko větší. To záleží na typu letounu. Když jdeme v Vukasu, záleží, jak je vybavená. Takže jestli tam má tlakové nádoby a tak dále, že když jsme třeba 50 až 100 metrů, je ta nebezpečná zóna. Oni když dohasej, tak vlastně první začnou stabilizaci toho letounu, aby se jim nehnulo, když vlastně nastupují dovnitř, nebo když jdou s tím proudem dovnitř. Potom jdou do kokpitu, kde vlastně vypnou jak palivo, tak elektriku, aby se zapříčinilo tomu, že by třeba tam boukla elektrika nebo začala hořet. Jo? A potom začnou vlastně dělat třídící aktivity zpět s těma raněnýma. Takže obcházejí, udělají nějakou metodu start, kterou dělají hasiči, a pak se začne právě prošťovat jakoby ven. S tím, že se samozřejmě dělá průzkum, ten se dělá po celou dobu toho zásahu. Takže tam už zjistí, jestli tam jsou tlakové nádoby navíc, jaký tam jsou další rizika.